naší třídy na základní škole mám jednu storku o tom, jak dva spolužáci dostali důtku ředitele. Bylo to asi v 7. nebo 8. třídě o hodině výtvarky, kdy jeden šel na záchod. Dlouho se nevracel, tak tam učitelka poslala toho druhého ho najít. Záchody byly hned vedle kabinetu. Tak tam přišel a protože spolu dost často dělali ty největší sračky, tak mu vykopl dveře od kabinky, ve které seděl a nad pornem si honil. A ty ho trefili do hlavy a on vypadl z kabinky s otřesem mozku. Rámu snešeli učitele z kabinetu, tak tam přišli, co se děje, a našli tam jednoho spolužáka, co vykopl dveře, a druhého ležet na zemi s perem v ruce. Důtku dostal jen ten, co vykopl dveře, druhý dostal, až se vrátil po nějaký době do školy a onomu spolužákovi se pomstil zlomením ruky. A tak víš, jak musí být jako potupný, když to se bude kolovat už na věky, vole, v té škole. No, tak jo, že týpek si tam mastil a najednou ho našli omdlenýho takhle s perem v ruce.